Všechno, čeho se bojím, se děje ve vodorovné poloze. Všechno, co nechci vědět, je napsané na stropě ložnice. Každé usínání je hlaveň pušky před prahem vědomí. Budí mě němé výstřely, které děraví nebe hvězdami. Rozlížím se ve své hlavě jako patrona po širém poli. Není kam se schovat, ale vždycky je kam střílet a nevím, jestli je to světem nebo očima, že neumím najít úkryt, ale vždycky trafím terč. Kdyby kulka uměla zahnout, vedla by stádem oveček s počteným na jednotky přesně. Kdyby úkryt uměl mluvit, křičel by tvoje jméno. Dal mi jméno Uyen Zhang, moudrá řeka. Moje delta ústí do ticha 4. hodiny raní na ulici spálena. Moje přehrada, tritiko. Moje přehrada, antipsychotika. Moje přehrada už není alkohol. Pořád piju do dna, ale už nepiju do bezvědomí. Moje přehrada už není hrází. Moje přehrada je hranicí bez cla a řekou bez mostu. Kdyby její peřej byla hudbou, zpívala by jenom tobě. Spánek je 10. sklenice vína a 1000 ovečka na poli. Dálkový ovladač teletextu napsaného na stropě ložnice, odčenáš před oltářem očních víček viděné vteřině. Spánek je voda, spánek je stavidlo, spánek je pokání. Obejmu se, paže mi tak, že za zády sepnu ruce v modlitbě, ale Bůh je moc vysoko na to, aby ho zajímalo, proč mám tak dlouhé končetiny. Nejkrásnější bolest je východ slunce po 2 probdělých dnech. Kdyby slunce umělo spát, snilo by o tobě. Když noc umírá, zašívá světlem díry po hvězdách. Když člověk umírá, zašívá pevným stehem spánek. Nenechte mě usnout, jinak zítra ráno budu muset začít odnova. Zase si vzpomenout, že Bůh poslouchá jenom, když jsem na kolenou. Zase si vzpomenout, že žádná řeka neumí změnit směr. Zase si vzpomenout, že všichni umíráme sami. Rozlížím se ve své hlavě jako poslední nomád po poušti. Živní překupníci remfáze a pasou stáda oveček. Prohráli občanskou válku s rozumem. Kdyby jejich revoluce měla ústa, líbala by jako ty. Na obzoru svítá stejně pomalu, jako když se ovečky vrací domů. Spánek je moje černá mezi tvými bílými. Spánek je 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mostě. Spánek jsou svatebčané na pohřbu a líbánky v apokalypse. Možná by se úsvit neobjevil, kdybych mu nešla za svědka. Moje delta ústí do ticha 4. hodiny raní na ulici spálena. Pálím mosty, stavím přehrady, začínám od znova. Nenechte mě usnout v leže. Všechno, čeho se bojím, se děje ve vodorovné poloze. Mami, kdybys mi dala jiné jméno, mohla bych klidněji spát? Děkuju.